si musíme uvědomit, že za 10 let od našeho vstupu se eurozóna významně změnila. Jsou zde nové podmínky, jsou zde závazky, kterými bychom měli ručit za dluhy rozpočtově nezodpovědných států. A my se domníváme, že to je důvod k tomu, aby naši občané měli možnost znovu rozhodnout. A tato petice vyzývá vládu k tomu, aby se zasadila o vyjednání trvalé výjimky. Tady si myslím, že je ta dělící čára jasná. Máme tam strany, které se v podstatě podřizují diktátu těch svých nadnárodních politických uskupení, ať už to jsou evropští lidovci, kde je členem TOP 09, nebo evropští sociální demokraté, kde je členem ČSSD, nebo evropští liberálové, ke kterým se hlásí ANO. My se od toho odlišujeme velmi razantně. My se domníváme, že přijetí eura nemělo být v přístupové smlouvě zakotveno a že bychom si z něj měli umět vyjednat výjimku. Dámy a pánové, ještě jednou příjemný pokrý první máj tady na Petříně. Jsme rádi, že zpustit má třeba hodit tady Pavlovi. Tak a teď ho tam jako nadej. Pouští pomalu Honza, David a Evka. Šup. Blíž.
Jo, to je dobrý. Teď nám tam projdou ty topkaři a to je úplně geniální. Kde jsou ty? Slovo, chodíme někde. Tadyhle až přijete na druhý. Aspoň tam do srdce můžeme, jo? Zády k tobě. Jo, zatím srdce. Zády ke mně, a pak budete čelem k sobě, jo? Tak pojď, jdem. No a jdeme. Tak jdem. Chytni se mě. Teď je to zrovna dobrý. Pěkně se držte. Můžem? Jdeme. Dobrý. A běžte takhle trošku doleva. Doleva, tak. A teď. Tak to ještě dáme asi jednou. Já myslím, že ne. Ne? Já spíš jako mám takovou věc, aby jsme to stihli natočit předtím, než začne pršet ty rozhovory. Takhle ho tam jako, podle mě ho tam takhle dáme. Hodíme. Takhle ho tam, ne, takhle ho tam zaklínkujeme, podle mě, takhle. Takhle. A je to. Pětní akt. Teď bych ho tam mohl jako schodit. Ne, no, byste mohl takhle tam takhle elegantně. Ne, tamhle to euro. Takže můžem takhle. To klidně se zbližte jako pořádně. Ještě, že jsme se. No, ale my jsme se viděli. No, já jsem se.